právě, že se lidi mají rádi, doufám. A proč si tvůj právě, každý ráno do ulice vzývám, pocel čelo do rukávu. Kulturní sál v Havlovicích opět ožil tancem a zpěvem. Kdy? V sobotu 16.12.2023, kde se uskutečnil večer pod názvem Pohlazení duše. V první polovině večera zaznělo blues, country, folk, Pepa Votaha s kamarády z Hajnic. A v druhé polovině večera zatancovalo taneční studio Contemporary Prostor pro tanec z Rtyně v Podkrkonoší pod vedením Petry Dětkové. Tu právě šmerovaná druhá část večera, kterou otevřelo studio Contemporary, a to s choreografií a s názvem Čas nezastavíš. Tato choreografie byla vytvořena právě na přání speciálně pro tento večer. Zatančili děvčata z kurzu Contemporary pro dospělé. A následovala i další vystoupení. Posledním tanečním číslem byla choreografie s názvem Andělská cesta, kterou zatančili společně skupiny Contemporary Mini 6 až 8 let a Contemporary Děti 9 až 15 let. Svým krásným hlasem je doprovodila Valerie Vyličilová, studentka základní umělecké školy Úpice, která nazbírala za svůj krátký 14-letý život již mnoho úspěchů. Televize S, Jaroslav Jebousek.